Obecní gořalkotéka. Tak pane starosto, tak co říkáte na dílo vašeho kolegy pana starosty? Krásné, beru rozumy. No a u vás teda máte společenský dům také, že? Kulturní dům vedle radnice. A co se tam chystá? Také budete něco? No my tam teďka musíme vyřešit bezbariérovost. My ten sál máme v patře a to je neštěstí. No, takže teďka už jsme druhý projekt dělali, protože ten první nebo studií, že tam nám to nevyšlo v statikách, tam, kde mělo být přistavený ten výtah. Takže ho teďka budeme tlačit dovnitř u budovy a bude to zajímavé. Starosta Roznové Loty Petr Hanák.